Jak se Ondřej Zvára těší na velkou cenu? No tak těším se moc, v Olomouci se vždycky těším na velkou cenu a doufám, že to dobře dopadne. Co říkáte na kurz? Technicky myslím si, že i míry jsou tak jako rozumný, ale ta technika, hlavně distance se nám trošku střídá, je kratší, delší, takže bude to trošku machačka hlavně na psychiku a na proježděnost koně. Kde se podle vás bude nejvíce chybovat? Já si myslím, že trojskoku a na konci, protože přece jenom se v těch koních může ukázat ty 4 dny vedra a ta energie může na konci dojít, takže ten trojskok na konci a poslední 2 skoky myslím, že můžou klidně s tím zamíchat.